já jsem Verča a tohle je David. Jsme ze soukromé ekonomky, která se zaměřuje na jazyky a na právo. Tak pojďte dál. Tak Rini, proč ty jsi se rozhodla jít na trénink? Tak já jsem na trénink se rozhodla i kvůli tomu, protože jsem měla velký zájem studovat jazyky. Nikčo, ty jsi v prváku, veď? A vy jste nedávno absolvovali adaptační kurz, že? Jaké to bylo? Na začátku školního roku jsme strávili 2 dny na Borové, kde naším hlavním cílem bylo hlavně se trochu seznámit a myslím, že se to vážně podařilo. So, let's see if we can remember that. Class 1? Freshman. Say it out loud. Class 2? Sophomore. 3? Juniors. 4? 1? Freshmen. 4? Marta, co ty považuješ jako za největší výhodu na škole? Tak rozhodně ty výlety do zahraničí tady. Například v září už jsme byli ve Francii a se kterou taky spolupracujeme na projektu eTwinning v angličtině. O Vánocích jsme byli ve Vídni a chystáme se ještě na praxi do Anglie. Why do you think it's difficult for men? I don't know, always when I think about a farmer, I imagine the advert on Rush. How they think it. So what do you imagine? The advert on the ice cream. Yeah, there is the band. Yeah, everywhere. So when somebody sells That's a good point. Andrejka, naše škola se nedávno zapojila do programu Fiktivní firmy. A ty jsi na tu zkušenost s tím projektem, tak pověz nám o tom něco. Na začátku 3. ročníku jsme se třídou zapojili do projektu Fiktivních firem, kde jsme si založili vlastní firmu a zabýváme se reklamou. Marku, ty jsi absolvoval kurz cestovního ruchu. Jaké to bylo? Ano, byl to 2letý kurz cestovního ruchu a bylo to docela fajn. Vy jste byli někdy v Praze po památkách? Ano, máš pravdu, protože částí té závěrečné zkoušky, kterou jsme dělali, bylo i průvodcování v Praze, jak v češtině, tak i v cizím jazyku. So, heutiges Thema ist die Zukunft. Das ist Lektion 19, Zukunftsvisionen, und wir haben einen Test im Buch gemacht. Wie viele Punkte hast du? Ich habe 11 Punkte, ich bin pessimistischer Typ. Sie hat keine rosa-rote Brille. Vielen Dank, Martina. Bist du ein optimistischer Typ? Optimistischer. Ich bin kein optimistischer Typ. Ich habe 12 Punkte im Test. Gut. Litomyšli se na jaře každoročně koná Majáles. Jo, součástí je i florbalový turnaj. Jehož se samozřejmě také naše škola účastní. Právě teďka probíhá kvalifikace, tak se pojďme podívat, jak jim to jde. A teď přišel náš golman Martin. Tak jak jste dopadli? No vyhráli jsme, že jo pánové? Tak to máme hotový, viď? To ano, tak jak jsi dopadl? Se podívej. Dobrý, no. Samý? Jo, dobrý. Co ty? Ale to nehraje roli, hlavně, že máme maturitu. Ukáž. Jdeme, to Tak zapít, jdem. pojď. Dovolte mi, abych se představila, jmenuji se Jana Jaburková a jsem zástupce maturitního ročníku 2004 obor ekonomické lyceum střední soukromé školy Trading Center Litomyšl. Chtěla bych vám pouze krátce sdělit, že absolvováním této školy dostáváte do života kvalitní, pevný základ, se kterým se dá v budoucnu pracovat.